Ahoj děti, pojďme se dnes podívat na stranu 48 nadepsanou E1 a začneme prvním cvičením. Víš, čtete zadání. Chviličku počkám. Přečetli jste počítej. Můžeš použít dopočítadlo prohlížím si příklady. Aha, tady budeme zjišťovat nějaké nové příklady. Jak to budeme dělat? Nejdřív se ze šestky budeme dostávat na jedenáctku, ale pozor, je tady růžový rámeček, ten značí, že se musím zastavit na desíce. Tak pojďme si to připomenout. Šest a kolik chybí do deseti? Čtyři. Jsem na desíce a do jedenácti chybí Jedna, ale to by nebylo všechno, protože tady společným sečtením těchto dvou čísel 4 plus 1 rovná se 5, vlastně získávám nový příklad, který má úplně stejný výsledek. Takže zjišťuji, že 6 plus 5 rovná se 11. Takže vy můžete použít do počítadla a nemusíte, protože to zvládnete stejně dobře jako já. Ještě jeden příklad, protože to tady to cvičení je na 6 plus a 5 plus, takže z pětky dostat se na jedenáctku, 5 a kolik chybí do 10? 5 a do 11 ještě jedna. A když to hledám dohromady, tak mně vznikne nový příklad 5 plus 6. A vím, že má stejný výsledek 11. Připomněli jsme si, já si myslím, že ano, že už to dál zvládnete úplně sami, jestli náhodou už nepočítáte. Takže přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, takže jdeme na to řešení. Já ho trošku roztáhnu, aby jsme to viděli všechno. Tak první dva příklady jsme vypočítali společně. 6 plus 4 plus 1 rovná se 11 a vznikl nový příklad. 6 plus 5 rovná se 11. 5 plus 5 rovná se 10 plus 1 11. Vznikl nový příklad. 5 plus 6 rovná se 11. Aha, hele, 6 plus 5, 5 plus 6, no, ještě aby to takhle nefungovalo. 6 plus 4 plus 4 rovná se 14, takže nový příklad 6 plus 8 rovná se 14. Máte? Dobře, jedeme další řádek. 6 plus 4 plus 2 rovná se 12, nový příklad 6 plus 6 rovná se 12, 5 plus 5 plus 2 rovná se 12, 5 plus 7 rovná se 12 a já už vemu jenom ty spotky. 6 plus 9 rovná se 15. 6 plus 7 rovná se 13, 5 plus 8 rovná se 13 a 5 plus 9 rovná se 14. Tyto výsledky, tyto příklady vznikly na základě tohoto dlouhého dopočítání. Takže máme bezvadný, takže další cvičení za náma, no a my se můžeme těšit na druhé cvičení.